Moje jméno je Barbara Trojas. Jsem z Ekumenické akademie, což je organizace, která dnešní konference organizuje. A připravila tohle kolega Tomáš Kuhne. A my společně už půl roku pracujeme velice intenzivně na tématu supermarketu. A každopádně to zapadá do nějakého širšího kontextu toho, co Ekumenická akademie dělá. Hlavně v rámci mezinárodních projektů a mezinárodní spolupráce se zapojujeme do různých hnutí a do různých sítí. Jedna z nich je sítě Volný Fairtrade, což je projekt Volný Fairtrade a Fairtradeové hnutí. A to si pro tento rok a pro roky následující zvolenou jako jednou ze svých tematik, právě supermarkety a jejich nefairové obchodní praktiky. A my bychom to vlastně neradí, nebo když jsme přemýšleli o té konferenci, tak jsme si říkali, že by bylo fajn to téma rozšířit, protože nefairových obchodních praktik je sice opravdu velká hromada, ale asi vás, myslím, že by vás to vidělo v nějaké chvíli. Takže jsme se rozhodli to téma supermarketu pojmout z různých pohledů. A to je vlastně i to, co se mi na tom hodně líbí, protože supermarkety mají strašně moc dopadů na různé oblasti našeho života, od těch environmentálních, po pracovní práva, po spotřebu samozřejmě, po odpovědnou spotřebu nebo neodpovědnou spotřebu, po plýtvání potravin. Takže to byl náš záměr, trochu se podívat do všech úhlů pohledů, které nás napadly a ono nás jich vlastně napadlo mnohem víc. A možná uděláme za půl roku pokračování, jak se z toho zpamatujeme. Tak všechny tyhle úhly pohledu bychom dneska rádi nějakým způsobem otevřeli a je pravda, že formát té konference nám úplně neumožňuje víc, než to otevřít, ale přijde mi, že možná některých, možná to může být taky přínosný, nebo určitě doufám, že to bude přínosný, když začneme nad tím, jak nakupujeme, přemýšlet z nějakých nových prostě úhlů pohledu. A teď bych vám asi ráda řekla pár technických věcí. Programy, buď jste všichni dostali, nebo jsou tady na dveřích. Má vlastně každý řečník má zhruba 15 minut, 20 minut, takže budeme doufat, že to bude pěkně odsýpat. Veškeré budeme pořizovat videozáznam, takže všechny ty prezentace, čímž vás nevyzývám k tomu, aby se tady využívali místní Wi-Fi a seri na Facebooku samozřejmě, ale všechny ty prezentace budou na webu potom, takže si ho budete moc promínout znova a plánovali jsme i podcast, ale ten se nám asi bohužel nepodaří, protože technika nás to vyzrazuje jako vždy. A takže to je tohle. Já bych měla asi říct taky, vidím, že míst je tady asi ještě dost, takže asi každý, kdo ještě přijde, tak si sedeme. Já jsem trošku strach, protože se nám hodně plnila kapacita. Tady na levé straně od dveří jsou materiály, které si můžete dobrovolně vzít, přičít a tak dále. Máme tady jednoho zahraničního hosta, Eda Colberta z Velké Británie, z organizace Feedback. Tady najdete na obrázku, ale sedí tam vzadu, takže bude mít celou dobu od nás diskuzici špitající tlumočníci, tak si nemyslete, že tady někdo si špitá do ouška šestí bombonama, ale to bylo ten tlumočnice. A potom ve chvíli, kdy bude mluvit Ed, tak vlastně všichni to bude po přestávce, tak všichni, kdo byste měli s odličnýho problému, tak se vlastně budete mohli zhromáždit kolem paní tlumočnice a ona vám bude překládat přímo. Taky bych vás ráda vyzvala k tomu, abyste se občerstvovali, abyste to vydrželi, respektive vaše mozkové záliby. Tady předsálí lounge baru, jak tomu tady chabu říkají, tak je férové bio a lokální občerstvení. To se asi sluší poděkovat naší zpřátelené pražírně Fair a Bio, což je fertilizová pražírna, je to sociální podnik, takže chodněte určitě kafe od nich. A potom vlastná Kavka připravila občerstvení, taky sociální podnik. Jsem to samé prevěděl. Přestávka bude jedna malá a jedna velká, jako ve škole. A to
účastní naše paní moderátorka, slečna moderátorka. A ještě než přistoupím k tomu, že vám ji představím, tak bych chtěla poděkovat všem, kteří nám umožnili tuhle konferenci pořádat. Je to samozřejmě Evropská unie, Evropská komise v rámci programu EuropeAid, Česká rozvojová agentura, která spadá pod Ministerstvo zahraničních věcí. Ta konference se taky koná pod záštitou dvou poslanců Evropského parlamentu, Olgy Sehnalové a Pavla Zuce, což jsou zástupci Evropského parlamentu, poslanci Evropského parlamentu, kteří se hodně tématem supermarketu zabývají, protože Pavel Poc je místopředseda výboru pro životní prostředí, kde je jeden z velmi důležitých výborů, a paní Olga Sehnalová je členkou výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele, takže to jsou taky velmi úzce souvisí. Oni tady bohužel nemůžou být, protože mají oba právě zasedání výboru, ale všichni vás zdraví a všichni vás zároveň pozdraví na videích, protože pro vás nahrávám video příspěvky, které budou kratší než normální příspěvky. Tím bych chtěla moc poděkovat. Děkuju taky moc kolegům z Ekumenické akademie, protože při přípravě té konference nasadili téměř vlastní zdraví v některých případech. A děkuju taky Jance, moderátorce, že dneska přišla nám moderovat tohle odpoledne a večer vlastně bude moderovat Tomáš, můj kolega. Ten večer by měl být takový trošku uvolnější nebo méně formální, protože v té první části vlastně nebudete mít až tak velkou šanci. To žádnou šanci vlást řečníků dotazy, ale v té večerní naopak tam bude pro debatu dost velký prostor. No a ještě bych vám chtěla pozvat jednu věc, která mě včera potěšila, protože jsme se včera s Janou viděli, a ona je z malého podniku, který se jmenuje Naše kaše. Nevím, jestli je znáte, dělají výborné sladké slané kaše. A na Hybridu, což je takový ten komunitní portál, kde se dají vybírat peníze na různé zajímavé projekty, tak se jim podařilo vybrat peníze na to, že pojedou reprezentovat Českou republiku na mistrovství kaší ve sportu. Takže to je taková pikantnost, kterou jsem vám chtěla na ně pozvedit, protože moderátoři je hodně často takový anonymní, moc o nich nevíme, však teďka o něj víte takové sladké, to je to sladké tajemství. Tak jo, tak já vám všem moc děkuju. Máš, chceš něco dojet? Tak jo, vzhledem to máme dobrý čas a já předávám slovo a děkuji za pozornost.